postavením Majky, tak začínají slavit čarodějnice v Teplicích nad Metují. Desítky místních i turistů se přišly podívat na to, jak se Majka staví. Na starost si to vzali členové místního spolku Radost. Nejdřív tady stavíme Majku, určitě vidíte. Nejdřív nám je děti pomůžou tady pěkně ozdobit. No a teďka letos to máme postavený tak, že o půl šestý se ji pokusíme zase postavit. Zatím se nám povedlo každý rok, takže doufám, že ji letos to úspěšně postavíme. Některé děti Majku zdobily opravdu poctivě, aby ani největší skalní vítr ozdoby neodfoukl. Přestávku ve zdobení pak děti využili opravdu originálně. Zdravíme televizi Náchodsko! Přesně v 17 hodin a 30 minut se členové spolku ujali stavění Majky. Majku se i letos podařilo bez problémů postavit. Po bezpečnostním zajištění se všichni společně odebrali do Horních Teplic, kde si až do pozdních nočních hodin užívali kouzlo Filipo Jakubské noci.